Viktor Farkas, průvodce nevysvětlitelnými jevy. Šestá část Vědomí částic Mnoho povyku pro nic. Napadne jistě leckého čtenáře, rozdělení diktují zákony nahodilosti, to přece ví každý. No dobrá, i kdybychom prozatím bez námitek přijali sporný pojem zákony nahodilosti, jak se jeho působení projevuje ve zcela uzavřených, izolovaných a vědomím neobdažených jednotkách, jakými jsou například biliárové koule nebo elektrony. Existují pouze dvě možné odpovědi. Buď tyto jednotky nejsou izolované, anebo vědí, co se kolem nich odehrává, takže se mohou chovat v souladu s daným systémem. Stále více se uplatňující nová fyzika ukončila tuto patovou situaci tím, že přišla s odpovědí, která je šalamounská a přitom představuje rizí výsměch rozumu. Částice spolu komunikují a vědí, co se kolem nich odehrává. Toto tvrzení není lehkomyslné, nikdo se ho jen tak nevycucal z prstu, je pouze vyvrcholením nového pohledu na svět osobě jehož základní kámen položil v roce 1801 anglický fyzik a univerzální vědec Thomas Young, žijící mezi lety 1773 až 1829 a položil svým slavným experimentem s dvojitou štěrbinou. Young byl pracovníkem britské admirality, parlamentním poradcem a luštitelem hieroglyfů. Zároveň prováděl lékařské a biologické výzkumy. V roce 1801 se rozhodl pokusně prokázat, že světlo je pouze vlnové povahy, což se mu také podařilo. Tím se ovšem otevřela brána k pohledu na svět, v němž Alenčina říše divů byla vysloveně nudným a konzervativně uspořádaným místem. Od té doby uplynulo více než 200 let, Organizovali se stále gigantičtější a rafinovanější pokusy, a kontrolu nad jejich průběhem ve stále větší míře přebíraly počítače. Na základním problému nepochybně existují nereálné reality, při nejmenším podle našich představ. Nedokázalo se nic změnit, ani nejfantastičtější aranžma experimentů. Než si položíme otázku, o co v podstatě vlastně se jedná a jaké důsledky následně z toho všeho vyplývají, Zastavme se nejdřív u ryze procesuálního aspektu. Fyzikové sice usoudí, že tento pokus nemůžeme sledovat samostatně, ale že musíme posuzovat jeho význam v rámci vztahu neurčitosti, kvantové teorie, kodaňského výkladu a pravděpodobnosti vektorů, teorie mnoha světů, hypotézy Einsteina, Podolského a Rosena utajených proměných a ještě bůh v jakých dalších exotických hypotéz, ale my teď tyto koncepce ponecháme na chvíli stranou. Nech nejdřív promluví jen suchá fakta sama o sobě. Dualismus vln částic V každodenním životě je pro každého samozřejmé, že pohyblivé věci jakéhokoliv druhu opisují jasně definované dráhy nevyměňují si vzájemně myšlenky a nerozhodují se samostatně, kam se vypraví. Platí to pro tenisové míčky, kulečníkové koule, granáty i planety a systémy mléčné dráhy. Pokud se například vystřelí ze samopalu a mírně se přitom pohne hlavní, vznikne řetězec otvorů po kulkách, který tak dobře znají diváci akčních filmů. Je přitom přirozeně naprosto lhostejné, na co se střílí, pokud nejste sami terčem. V příznačném světě subatomového světa vypadá všechno poněkud jinak. A je to dost bizarní odlišnost. Představte si prout elektronů nebo fotonů světelných kvantů, procházející dvěma otvory v jinak neprůchodné přepážce. Od toho pochází název dvojštěrbinový pokus, za první překážkou je druhá stěna, na kterou elektrony nebo fotony narážejí. Na ní se objeví tzv. interferenční vzor složený z tmavších a světlejších pruhů. Už tento úkaz je sám o sobě hodně zvláštní, protože demonstruje, že částice se chovají jako vlny a naopak. Zřejmě tu dochází k záhadnému dualismu vln a částic který vedl k vytvoření rozporuplného pojmu hmotné vlny. To však nyní ponecháme stranou pozornosti. Naše pozorování začne být ovšem mnohem napínavější, pokud se intenzita paprsku sníží tak výrazně, že k překážce se dvěma štěrbinami dorazí vždy jen jediná částnice – elektron nebo foton. Jakmile narazí na druhou stěnu, dojde ke světelnému záblesku – Přitom vznikne uspořádaný interferenční vzor jako u proudu částic. Ačkoliv je jednotlivá je částice zdánlivě volná a nicí nestojí v letové dráze, chová se tak, jako by udržovala spojení se svými ostatními protějšky a postupně mířila k předem určené štěrbině a místu nárazu. Už jenom tohle vypadá dost podivně. Vystřelené náboje z rychlopálné zbraně by se tak nechovaly. Jenže to není zdaleka všechno. Pokud v průběhu testu zakryjete jeden ze dvou průchodů, k vytvoření interferenčního vzorku nedojde. Vzor se nedá navodit ani pomocí triků, třeba použitím fotografií z názorňujících otevřené otvory. Vzniknou pouze tehdy, jsou-li oba průchody skutečně volné. Chování elektronů, fotonů, které je za tento jev odpovědné, se dá vysvětlit jenom tehdy, pokud každá jednotlivá částečka ví, je otevřený jeden nebo oba otvory. Posouzení konkrétní situace je na vlnách částicích a my buď můžeme nechat odkryté oba otvory a za odměnu obdivovat vzniklé interferenční vzory, nebo jim povolit jedinou letovou dráhu a pak ovšem nebudeme mít žádný vzor. Niels Bohr, Odvodil z tohoto zmatku princip komplementárnosti místa a impulzu. Pokud zjistíme místo, je impuls neurčitý a naopak. Názornost na tož pak plné pochopení nám ovšem tento poznatek nepřináší. Naopak působí spíš dojmem kapitulace. Vypadá to, jako by co si v hlubinách atomu na nás posměšně volalo. Můžete si dělat, co chcete mě stejně nikdy nedopadnete. Fyzikové se vyznačují fantazí a tvrdošíností a proto se pokoušeli o všechno možné i nemožné, aby vlnám částicím vyhnali záhadné more si z hlavy. Vysloužili by si sice posměch, kdyby nedovedli učinit chování vln a částic předvídatelným, případně by prokázali, že něco tak titěrného přece nemůže vědět, co se děje kolem něj. Co se ale stane, pokud uzavřeme jeden otvor v době, kdy je elektrofoton na cestě? To by znamenalo, že pomyslný vlak vyjel z nádraží, nemůže se vrátit a my si z něho uděláme sledovaný objekt. Prostě se ho pokusíme šmírovat. Není to nic snadného, ale skutečně se tak dospělo k výsledku, i když neočekávanému, interferenční vzor zmizel. Jakoby se upejpala, projevuje vlna částice svou osobní znalost obou možností jen tehdy, když se ji nepokoušíme sledovat. Nositel Nobelovy ceny a Einsteinův přítelný zbor chtěl svým kodaňským výkladem tento problém názorně vysvětlit, je tak nazýván podle Borova rodného města, kde fyzik žil v areálu pivovaru Karlsberg v domě, který mu daroval král dá se velmi jednoduše zhrnout do jediného základního tvrzení. Věc o sobě přebývá nedostupná v hyperprostoru a projevuje se podle toho, jak se na ní podíváme. Jinými slovy, podle toho, jaký průběh pokusu si vyberete. Tedy buď jako vana, nebo jako částice. Obojí není nic jiného než odlesky stínů v Platónově podobenství o jeskyni. Zdravý lidský rozum se loučí. Pak už odborníci chtěli mít tento problém vyřešený s definitivní platností. Věhlasný fyzik John Weller, jemuž věda vděčí za takové pojmy jako červí díry a kvantová pěna nebo bílé díry, vymyslel experiment s opožděnou volbou rozhodnutí. Základní myšlenka byla následující. Jestliže nás vlny částice nutí k rozhodnutí, zda chceme raději zkoumat jejich dráhu nebo interferenční vzor, pak si prostě vyměníme role. Počkáme, dokud celá akce neproběhne, a až potom se začneme rozhodovat. Je to nepochybně perfektní myšlenka, ale není dostatečně brilantní pro fantastickou realitu, která není pochopitelná zdravým selským rozumem. Výsledek pokusu přinesl pronikavý důkaz o jeho nedostatečnosti. V 80. letech 20. století uspořádali Carol Alley a jeho spolupracovníci na Americké univerzitě v Marylandu experiment, který překypoval využitím posledních výkřiků nejvyspělejší technologie. Nejmodernější z moderních měřících přístrojů a elektroniky měli dopomoc Wellerově opožděné volbě rozhodnutí k vítězství. Laserové světlo bylo z pola postříbřeného zrcadlem rozděleno na dva paprsky. Tím vědci vytvořili základní předpoklad Yangova pokusu se dvěma otvory. Celá řada zrcadel pak nasměrovala laserové paprsky tak, že se vzájemně křížily a dopadaly buď na fotonový detektor jedna nebo 2. Následně se do pokusu jen sporadicky a naprosto nepravidelně zapojovalo další spola postříbřené zrcadlo, přičemž se s jeho aktivací vyčkávalo tak dlouho, dokud světelný kvant takřka dostihl bod křížení. Ani přes veškerou rafinovanost nedopadl tento pokus slavně. Popis celého neuvěřitelně složitého systému, který rychlostí světla své volně měnil fáze, délky drah a mnoho dalších parametrů, by nás zavedl příliš daleko, obzvláště se zřetelem na to, že z celého experimentu bez tak nic nevzešlo. Neznámé ono si prostě nedalo nahlížet do karet. Jako na výsměch všem. To, že jsme se vzdor složitým opatřením nedozvěděli nic nového, působí jako výsměch. Nejasností, která se objevila už v Yangově pokusu se dvěma otvory, se nepodařil ani v nejmenším otřást. Mnozí čtenáři budou podobné experimenty považovat za nesmyslné plítvání penězi a neubrání se srovnání s debatami vedenými snahou vyřešit starou otázku, kolik andělů se vejde na špičku jehly. Ohledně andělů jsou zřejmě pochybnosti na místě, nikoli však u dvojí štěrbiny a už vůbec ne u experimentu se spožděnou volbou rozhodnutí. Jeho důsledky, byť pokus vlastně žádný nový poznatek nepřinesl, jsou totiž v pravém slova smyslu světodějné. Neznamenají nic víc ani nic míň než úplnou rozluku se vším, co jsme prozatím pokládali za dané od přírody. Jak jinak bychom mohli vyložit okolnost, že rozhodnutí zda foton projde otvorem po jedné nebo druhé dráze bude učiněno až poté, co k tomuto průchodu došlo? Pozorovací hypotéza kvantové fyziky se pokouší tyto absurdity nějak vtěsnat do vědeckého korzetu. Její základní tvrzení, že už samo pozorování mění realitu, je obsahově závažné, avšak zůstává blíže neobjasněné. Tato pozorovací hypotéza se s konečnou platností mění v bezobsažnou formulku při procesu, který staví prostor i čas na hlavu a mnohonásobně umocňuje Carrollův a Alejho experiment. Budoucnost mění minulost K nejzáhadnějším objektům ve vesmíru patří kvasary. Kvasistelární rádiové zdroje – Nacházejí se většinou ve vzdálenosti několika miliard světelných let na okraji viditelného vesmíru. Ačkoliv se vyznačují skromnou velikostí, mají takovou svítivost, že ji mnohokrát překonávají celé hvězdné systémy mléčné dráhy. Astrofyziky už dlouho zaměstnává otázka, odkud tyto nepříliš velké útvary berou svou titánskou energii, kterou tak rozmařile nepřetržitě vyzařují. K vysvětlení tohoto jevu existují četné teorie, mezi nimiž i hypotéza, že kvasary jsou bílé díry, jež jsou v hyperprostoru spojeny s černými dírami a vlastně z nich příští vše, co jejich neviditelné protějšky pohltí. Proto občas bývají nazývány zdroje hmoty. Čím větší vzdálenost od nás, tím je vše podivnější. Jeden z těchto tajuplných kvasarů se suchým katalogovým označením 0957 plus 561 můžeme vnímat, ačkoliv se mezi ním a námi nachází celá galaxie. Způsobuje to přitažlivost zmíněné mléčné dráhy. Zakřivuje prostor, takže světelné paprsky kvasaru 0957 plus 561 jsou vedeny kolem ní. Tento efekt jehož prostřednictvím můžeme nahlédnout i za systémy naší rodné galaxie se nazývá gravitační čočka. Vědec John Gliedman odhalil ve svém příspěvku Turning Einstein Upside Down, tedy otočení Einsteina z hůru nohama. V časopisu Science Digest podivuhodné důsledky, k nímž by došlo, kdyby se experimentální koncepce pokusu se dvěma štěrbinami převedla na srovnatelné uspořádání, jež v hlubinách kosmu existuje v důsledku spojení kvasaru a gravitační čočky, ovšem v nesrovnatelně větších dimenzích. Glidman poukázal na to, že při cíleném pozorování jediného světelného kvantu z 0,957 plus 561 pomocí měřícího přístroje, který je skonstruován ke sledování částicové povahy světla, by foton odkroužil gravitační čočku buď zprava nebo zleva. Pokud bychom použili jinou měřící aparaturu, která registruje vlnovou povahu světla, Nepochybně bychom zjistili, že měřené světelné paprsky obíhají zároveň kolem obou stran galaxie jako vlny omývající skálu. Vzhledem k tomu, že princip rozostřenosti brání současnému nasazení obou aparatur, dochází k následujícímu politování hodnému důsledku. Volbou měřícího přístroje může vědec donutit světelný kvant k tomu, aby se projevil buď jako částice, která mine gravitační galaxii zprava či zleva, anebo aby vystupoval jako vlna proudící podél obou stran. Sledovaný kvasar je od nás vzdálen mnoho miliard světelných let, a proto ho námi sledovaná světelná částice, světelná vlna, opustila před miliardami let. Přesto, a teď prosím o zvýšenou pozornost, Volbou měřícího přístroje mění badatel na Zemi událost, která se odehrála v minulosti, a to v minulosti nepředstavitelně vzdálené. To je sice silná káva, ale zároveň pořád je to realita. Aby nám i teoretičtí fyzikové podali polopatě, vyvinuli bizarní hypotézy mnohočetných světů, pravděpodobnostních vln, virtuálních stavů, Univerza, které existuje jen tehdy, když je pozorujeme, a přišli s mnoha dalšími představami, které by bez uzardění mohly pocházet ze sci-fi literatury. Je ovšem naprosto nesporné, že jejich doprovodné propočty jsou skálopevné a nezvratné. A co víc, popisují doposud neobjasněné procesy a z jejich pomocí se mohou vytvářet naprosto hmatatelné věci jako tranzistorová rádia, chladničky nebo atomové elektrárny. To, co ale vzorce nejsou to postihnout, je názorný anebo alespoň srozumitelný obraz v skutečnosti. David Bohm, který už několik desetiletí patří k předním autoritám v oblasti kvantové mechaniky, komentoval paradox dvojí štěrbiny s odzbrojující upřímností. Kdyby se řeklo, že je to vlna, bylo by to vysvětlení. Protože se však elektrony objevují jako částice, nemůže v daném ohledu jít o vysvětlení, nýbrž pouze o metaforický opis. Vysvětlení zatím neexistuje. Musíme si přiznat, že kvantová mechanika vůbec nic nevysvětluje, pouze nám dodává vzorec pro průběh určité události. A my dodejme, ať jsou tyto události sebevíc groteskní. Rakouský fyzik Erwin Schrödinger, kterého mnozí znají jen zásluhou jeho slavného kočičího paradoxu, přičemž většina lidí věří, že se jedná o domácí zvíře tohoto vědce, vytvořil natolik rozsáhlý soubor rovnic, až si dokonce i mnozí jeho kolegové posteskli, že tím zanedbává hledání podstaty světa. Jeho rovnice, jak můžeme tu a tam zaslechnout, se dají použít tak mnoho straně a dokonale, že zapomínáme na otázku, jaké zásadní poznatky se s jimi popsaného jevu dají odvodit. Nezřídka se Schrödingerovy rovnice označují jako quantum cooking, recepty definující postupy, aniž přitom lze pochopit, co se vlastně ve skutečnosti děje. My se oproti tomu chceme nadále snažit o zodpovědění otázky, co se asi skrývá za tolika zvláštnostmi, a to nejen ve světě atomů. Věda je při tomto pátrání nepostradatelná, ale nesmíme ji následovat jako ovce vedoucího berana do všech slepých uliček, ani se děsit každého vědeckého tabu. Jedním takovým tabu je představa o duchu v hmotě. Existence vědomí v hlubinách atomů, no br, to snad raději přejdeme k rizí abstrakci. Nedají se však dost dobře popírat sklony teoretických fyziků a matematiků, kteří v případě pochybností raději upevňují groteskno nekonečnou řadou vzorců, než aby se alespoň o krůček přiblížili k tomu, co bývá považováno za nepřijatelné. I slavní věci by nám o tom mohli dlouho vyprávět. Kosmická inteligence Když Sir Frederick Hoyle, zakladatel Institutu teoretické astronomie v Cambridge, přišel v roce 1983 s teorií, že fyzikální zákony mohou představovat matematický důkaz o tom, že vesmír byl naplánován svého druhu kosmickou inteligencí, Jež je nepochybně o biliony let starší než samotný kosmos, nezareagovala odborná veřejnost ani odmítnutím této téze. Nezareagovala prostě a jednoduše vůbec. Jistě, Holejla nemůžeme považovat za konvenčního badatele. Napsal několik vědecko-fantastických románů, které se staly bestsellery. Nejznámější z nich je nejspíš Černý mrak a vytvořil liberto k opeře alchymie lásky. I ve své nejvlastnější oblasti byl tvůrčí a originální. Jeho alternativa k obecně uznávanému modelu vzniku vesmíru velkým třeskem, kterou vytvořil se Sirem Hermanem Bondym a Thomasem Goldem a později ještě dopracoval se svým bývalým studentem Jehudaem Vishunem Narlikarem do podoby Steady State Theory, tedy teorie ustáleného stavu, byla nepochybně pouhým vrtochem. Jeho kolegové ji také vzali na vědomí jen s tím přípodomkem, zmíněná teorie hovoří o stálém univerzu, které nepřetržitým vznikem hmoty vytváří obraz, jenž můžeme pozorovat. Reputace Freda Hoyla je tak obrovská, že ji nemohou uškodit ani jeho případné rozmary. Jeho práce o původu a chápání všech těžkých prvků mu navždy zajistili čestné místo ve vědeckých análech. A přesto existuje nějaká hranice, po jejímž překročením jeho vývody přestávají platit. Mnohé myšlenky se prostě museli ignorovat. I kosmická inteligence se zjevně ocitla za možnostmi tolerance ze strany vědecké obce. To, že se této představy chopili kreacionisté v USA, kteří prosazují, aby se na školách místo evoluční teorie probírala kniha Genesis a používají přitom diskutabilní krycí pojem inteligentní design, dokonce jsou v 21. století na vzestupu, představuje situaci, která by sira Frederika zcela jistě netěšila. Nehledě na to si položme otázku. Proč se většina seriózních vědců zuby nechty brání proti něčemu takovému, jako je kosmická inteligence? Není to právě nová fyzika, která se vydala přesně tímto směrem? Nepřinesla nám snad celou řadu poznatků, které pokud je sloučíme v jeden celek, vytvářejí nový obraz vesmíru? V tomto kosmu mají své místo i takové podivnosti, jako například fenomén dvojí štěrbiny. Zatím se ovšem jeho podoba jeví spíše jako všeobjímající myšlenka než obrovský hodinový mechanismus a už vůbec ne jako chaos, ve kterém vládne žezlo náhody. Nová fyzika ostatně vůbec není nová. Lec, které její koncepce vznikly už v mezinálečném období nebo na počátku 20. století. Patří k ním pro naše úvahy velice významný myšlenkový pochod z roku 1935. Nikdo menší než Albert Einstein, Boris Podolsky a Nathan Rosen s ním seznámili veřejnost, když v Princetonu publikovali stať pod názvem Může být kvantový mechanický popis předmětné reality nahlížen jako úplný? Chtěli tím vypovědět boj rozostřenosti, vládě statistiky a zániku příčinnosti subatomární oblasti. Na rozdíl od mnoha svých kolegů Einstein, Podolsky a Rosen nepřistoupili na pocit ztráty fyzikálního světového řádu jako na projev boží vůle. Tento pocit se objevil na přelomu 19. a 20. století. Jen si vzpomeňte na Einsteinův výrok Bůh nehraje v kostky. Myšlenkový experiment nazvaný podle autorů E.P.R. Byl útokem na kvantovou teorii, se kterou v roce 1900 přišel Max Planck. Podle mínění mnoha fyziků představovala předčasnou kapitulaci před chaosem. Experiment EPR směřoval k opětnému zavedení uspořádání smysluplného vesmíru. Klíčem k zodpovězení otázky řád nebo chaos. Bylo rozporné chování základních vln částic tedy heslo pokus s dvojí štěrbinou. Dokud dokážeme měřit výhradně buď jejich místo nebo jejich impuls, nebudeme vědět, s čím máme vlastně co činit. Tím zůstává univerzum nadále neprniknutelným bludištěm. Nejistota a zmatek by však museli okamžitě uvolnit místo pochopení, jakmile bychom dokázali současně měřit víc vlastností vlny částice. Jak by to vypadalo, ptali se uvedení tři giganti vědy, kdybychom k tomu využili pomoc druhé vlny částice? Tyto jednotky spolu zřejmě nějak komunikují, aby unikly pasti v podobě dvojí štěrbiny. Už jen tato úvaha by dokázala jednou proždy zničit pověst méně významných badatelů, protože spočívala na nadsvětelně rychlém, nepřímém a ničím neomezeném spojení všech základních stavebních kamenů v univerzu. Náhodný chaos na kvantové úrovni by pak ve skutečnosti poslouchal metakauzalitu na subkvantové úrovni, boží mozek, jak to mnozí věci lapidárně vyjadřují. V takovém případě by Bůh skutečně nehrál v kostky, ale schovával by jednu ruku. Potvrzení existence takové tajné spojovací sítě by sice nepochybně přemístilo etablovanou představu o kosmu na historickou skládku, ale zároveň by odstranilo dosud velmi rušivé nesrovnalosti, především spojené s už zmíněným statistickým paradoxem, který platí pro molekuly plynu stejně jako pro automobilové kolony nebo rozdělení hvězd ve spirálových galaxiích. To je ovšem silná káva. Věhlasní fyzikové si tohle všechno samozřejmě nevycucali z prstů, ale položili na stůl pěknou hromádku rovnic, s nimiž dodnes urputně bojujeme. Naštěstí vy, čtenáři, se s abstraktní matematikou trápit nemusíte. To za vás vykonali celé generace vědců, aniž by po dlouhá staletí dokázali přinést jednoznačný důkaz pro nebo proti. V průběhu této kontroverze se však na obzoru objevil světlý záblesk poznání. Kosmický tmel V roce 1964 postuloval John Bell, fyzik pracující v Evropské organizaci pro nukleární výzkum CERN ve Švýcarsku, teorii kosmického tmelu, Bellův teorem, který byl po něm pojmenován, prohloubil premisu Einsteina, Podolského a Rosena o permanentním a nadsvětelně rychlém zájemném ovlivňování elementárních částic. Po ověření praktickým pokusem však stále chyběly technické předpoklady. Správný okamžik nastal v roce 1972. Fyzikové John Clauser, Stuart Friedman's Lawrence Livermore Laboratory v Kalifornii přistoupili k zásadní zkoušce. Odchýlili se od původního scénáře EPR, který vycházel z impulzně usměrněných elektronů a akceptovali podnět teoretického fyzika Davida Bohma, jenž navrhl využít polarizačně korelovaných fotonů světelných kvant. Mezitím byl ostatně experimentálně ověřen i původní koncept. Vědci k tomu použili tzv. Šternovo a Gerlachovo zařízení. Tento přístroj vytváří magnetické pole, které působí na moment hybnosti dvou elektronů směřujících proti sobě. Manipulace a zkoumání elektronového spínu, imaginárního otáčení elektronů, je ovšem mnohem obtížnější než ovlivňování a měření polarizace fotonů. Ale nesmíme výklad uspěchat, proberme pěkně jedno po druhém. Klauser a Friedman nechali světelné kvanty ze zdroje záření vylétávat po párech, vždy v opačném směru. Po překonání určité vzdálenosti musela každá světelná částice projít polarizačním filtrem. Jakmile se jedním z filtrů pootočilo, ovlivnil tento proces i chování druhého fotonu a přenos této informace musel nutně proběhnout nad světelnou rychlostí. Vědecká obec se tehdy ještě mohla chopit jednoho záchranného kruhu. Uchránili před tím, aby nemusela celé dosavatní pojetí světa hodit přes palubu a začít vytvářet nové. Název oné záchrany zněl nepřesnost. Měřící metody nebyly na počátku 70. let minulého století pro experiment tohoto druhu dostatečně přesné. Ještě v roce 1976 se podařilo všechno zamést pod koberec, když se fyzikové Edward Free a Randall Thompson v Texasu vydali po stopách Klauserova Friedmanova pokusu. Nedospěli k jednoznačnému výsledku, protože jejich signál byl příliš slabý. Takže se prozatím rozhostilo ticho před bouří. O šest let později ovšem udeřila hodina pravdy. Nový Aspekt jako hřebík do rakve fyziky. Pod vedením francouzského fyzika Elena Aspekta byl v roce 1982 podán důkaz, že prostor a čas tvoří harmonickou jednotu. Doslovně cokoliv souvisí na velice hluboké úrovni s čímkoliv jak vůbec mohl být takový důkaz podán. Společně se svými kolegy Jeanem Dalibardem a Gerardem Rogerem poslal aspekt v Institutu teoretické a aplikované optiky v Orsay, respektive na univerzitě v Paříži, na výlet světelné kvanty. Tentokrát byly použité měřící přístroje dostatečně citlivé a i signál měl potřebnou intenzitu. Výsledek byl jednoznačný. Pokud ovlivníte jeden foton, sdílí v zápětí tuto proměnu i jeho dvojče. To znamená, že vesmír je velké související cosi, v němž vzdálenosti, minulost ani budoucnost nic neoddělují, nejbrž všechny části jsou spojeny kosmickým tmelem Johna Bella. Aspektův aspekt, jak se výsledný poznatek občas nazývá, si našel cestu do terminologie fyziků. Nositel Nobelovy ceny Brian Josephson v roce 1982 usoudil. Z toho vyplývá možnost, že jedna část vesmíru velmi dobře ví o druhé části. Tento experiment je posmrtným důkazem toho, že Albert Einstein měl zase s jedním svým názorem pravdu, totiž s tím, že chaotické kvantové poskakování není poslední projev moudrosti, nejbrž pouze opona zakrývající hlubší metauspořádání. Univerzum se roztažením této opony sice nezměnilo, avšak naše chápání kosmu snad ano. Proč vědecký svět, sdělovací prostředky ani veřejnost nevzali tento opravdu historický experiment patřičně na vědomí, nad tím se může každý zamyslet sám. V letech 1982 až 1985 se vyskytly občasné příspěvky v odborných časopisech, které se většinou omezovaly na chválu precizní práce aspektovatýmu. V lednu 1986 poukázali někteří účastníci konference o nových technikách a ideách v kvantové teorii decentně na to, že aspektův pokus má pro budoucnost vědy nesmírně závažné důsledky. Kvantový fyzik dr. Nick Herbert se vyjádřil zřetelněji. I kdyby se kvantová teorie objevila na skládce fyziky vedle kaloriky, flogistónu a světelného éteru, bude Bellova teorie pořád platit. Opírá se totiž o nesporné skutečnosti a proto je této teorii souzeno přetrvat. Pro známého britského fyzika a autora knihy literatury faktu Paula Davise není aspektů v aspekt ničím víc ani méně než hřebíkem do rakve fyziky zdravého lidského rozumu. Kosmos jako obří mozek. Připustme, že tomu tak je. Kam jsme se v tomto případě se svými úvahami dostali? Dodržujeme ještě vůbec původní kurz, nebo nám bez tak velice tenká červená nit už vykouza z rukou? To v žádném případě. Rekapitulujme. Začali jsme u mystéria dvojí štěrbiny. To nás dovedlo k blíže nevysvětlitelným poznatkům o elementárních částicích, přičem jsme je nabili z jejich vnějšího prostředí, příslušnou volbou uspořádání toho či onoho pokusu a k záhadné nadsvětelně rychlé komunikaci v hlubinách kosmu a kdo ví kam ještě. Stále zřetelněji se na denním světle rýsuje domněnka, že základní kameny univerza by mohly být jakýmsi vědomím obdažené jednotky zpracovávající informace. To je podezření, které ku podivu vyjadřují i moderní fyzikové. Jinak by se totiž nedal vysvětlit záhadný tunelový efekt ani aspektů v aspekt a mnoho dalších jevů. Potom už ale není nijak obtížná představa, že vlny částice nevysvětlitelným způsobem vzájemně komunikují. Na tento proces četní věci nahlížejí jako na myšlenkový proces kosmického mozku. Navíc se dokonce přímo nabízí spojení světa atomů se světem lidí. Vždyť i u živých tvorů, v první řadě u rodů Homo sapiens, existuje paranormální výměna informací prolamující prostor a čas. Bývá zahrnována pod souhrný pojem parapsychologické fenomény, moc ducha a podobně. Takové případy vyvolávají ve světě sdělovacích prostředků živou odezvu, což není nijak udivující. Protože ohýbání lžiček v podání Uriho Gellera nebo dokumentovaná poselství z budoucnosti, například tištěná podoba příběhu o zániku Titaniku, která vyšla 14 let před touto lodní katastrofou, mají v sobě senzační nádech. Ve srovnání s tím je věda suchá záležitost. Ať dospěje k seberevolučnějšímu poznatku, Badatelé, kteří tento úspěch zaznamenali, se rozhodně nepřetrhnou snahou, aby s ním seznámili veřejnost. A pokud ano, bude jejich sdělení natolik komplikované, že je průměrní konzumenti sdělovacích prostředků rozhodně nemohou vnímat jako senzaci. Tak budiš, částice tedy jsou útvary obdažené vědomím, navíc jsou vzájemně propojené, a dokonce si na čemsi podobném parapsychologické úrovni vyměňují informace, jako my všichni, nebo především většina z nás. Dobře i s možným vzájemným ovlivňováním z budoucnosti do minulosti se nějak smíříme. Pokus Keroa Alejho, zaměřený na 0957 plus 561, sledovatelném díky gravitační čočce vytvářené celou mléčnou dráhou, jednoznačně demonstrují paralely mezi lidskými a subatomárními parapsychologickými úkazy. Jak to vypadá, začlenuje se Bellův teorém a jeho experimentální ověření, tzv. aspektů v aspekt, harmonicky do oblasti paranormálních jevů, se kterou se ani noví fyzikové zrovna moc nepřátelí. Nepředpodjatý celkový pohled navíc stěžuje okolnost, že tohle všechno se až neuvěřitelně podobá základnímu vyznání, jehož stoupenci jsou mystikové, okultisté, ezoterikové, a které zní jak nahoře, tak dole. Nebo jinak, tedy vyjádřeno moderně, zdá se, že univerzum je jediná nepochopitelná entita. Všechny části kosmického mozku patří k sobě, i když vzájemnou souvislost nemůžeme bezprostředně vnímat jako bezprostřední vnímání se aspektů v experiment dá sotva chápat. Připomíná to ruku, kterou překryjeme šátkem. Prsty tvoří vyboulení, člověk by řekl hory. Pro živé tvory, jejíž domovem by byla plocha šátku, by hory nepředstavovaly další skutečnost. Nedokázali by dlaň počátkem rozpoznat, v nejlepším případě by jen vytušili, že pod šátkem něco je. Podobně jsme na tom zřejmě i my. To, co pokládáme za elementární částice, mohou být hroty chapadel, která zasahují z hyperprostoru, tedy ať už odkudkoliv do naší existenční roviny. Zmíněná chapadla patří ke skrytému tělu reality. Pokud se opřeme být jen do jedné částice, jako při aspektově experimentu, otřeseme ve skutečnosti celým útvarem. Logickým důsledkem je působení na dálku při nejmenším pro autora této knihy. Obraz reality jako svého druhu polipu hyperprostoru vypadá nejspíš dost prozaicky, ale podle mého názoru vystihuje podstatu poznatku. Kodaňský výklad i Belův kosmický tmel aspektů v aspekt jsou harmonickém spojení. Pokusme se navázat na tento argumentační řetěz. Pokud je univerzum něčím jako supermozkem, to je představa, se kterou se zžívá stále víc fyziků a kosmologů, co se v tomto případě nachází v jeho vnitřku? Vědění. Přesně řečeno informace, aspekt, který v našem výkladu ještě nabude mimořádný význam. Tohle všechno může být klidně správné. Lidská předvídavost sem, zpětná kauzalita ve fyzice tam – Otázka však zůstává. Co to celé má vlastně znamenat? Bylo skutečně nezbytné ponořit se tak nelítostně do hlubin nejabstraktnější fyziky bez předchozího varování? Myslím, že ano. Tato odbočka byla přínosná ve více ohledech. Ukázala nám, že věda nabývá mystických rysů, ačkoliv veřejnost to většinou nezaznamenává. Zároveň je teď zřejmé, jak děsivá a nepřijatelná je realita univerza, v němž žijeme. Abychom připomněli Shakespeara, nejen mezi nebem a zemí je víc věcí, než si školní učenost dokáže představit. Nýbež nacházejí se všude. Pod našimi lepkami, vnitru atomů, v hlubinách vesmíru, jak dole, tak i nahoře. Pokud tedy musíme akceptovat skutečnost, že magie a věda jsou sto vyměnící místo, že elementární částice projevují paranormální schopnosti a že kosmos se stále víc a více začíná podobat obrovskému mozku s parapsychologickými schopnostmi, potom, ano pak je legitimní, abychom se prozhledli po tajných, příležitostně námi manipulujících mocnostech či silách v pozadí, Vždyť na jejich působení narážíme na každém kroku. I kdybychom v nich nedokázali rozpoznat nic jiného než nechaos, i to je velmi mnoho. Připomeňme si, že Einstein a jeho kolegové koncipovali experiment EPR proti kvantovému chaosu, přičemž vůdčí člen této trojice v dané souvislosti konstatoval, že jakákoliv nadsvětelnou světelnou rychlostí probíhající komunikace může fungovat jedině na základě telepatie. Tentýž Einstein ostatně prohlásil, že paranormální fenomény mají nepochybně více společného s fyzikou než s parapsychologií. Odborný svět se ovšem vehementně snaží zabránit jakémukoliv sundání černých klapek z očí. Entuziasticky se vrhá na každý důkaz podporující zavedený stav, byť by byl sebevíce přitažený za vlasy, přičemž bezděčně dává případným loutkářům, experimentátorům nebo co to vlastně působí v pozadí, trumfy do jejich přízračných rukou, pokud samozřejmě vůbec nějaké ruce vlastní. Přitom lidský rozum představuje nástroj, Jímž bychom měli rozpoznat vyšší realitu, na rozdíl od pokusných zvířat, která mají mnohem menší šanci zjistit něco o laboratoři a jejich zákonech. My to ale můžeme dokázat. Musíme se však podívat zkoumavým pohledem nejen do nitra atomů a nekonečných vesmírných dálek, ale i za závoj času do budoucnosti. V kouzelném království čtvrtého rozměru. Časové pasti. Pro matematiky a fyziky je čas čtvrtou dimenzí. Nás to ovšem spíš mate, než aby to něco vysvětlilo. Oprávněně, neboť čas člověku nejen proklouzává mezi prsty, nejbrž představuje jednu z největších záhad vůbec, jak pro filozofy, ezoteriky a mystiky, tak i pro přírodovědce. Je plastický. Mění se podle referenčního systému v pohyblivém systému pomocí rychlostí a v nehybném systému pomocí gravitace. Někdy se oba faktory kombinují. Nemá počátek ani konec. Byl vytvořen při velkém třesku nebo je rizým produktem našeho ducha. Skoro jsme v pokušení nechat na každém jednotlivci, aby si sám určil, co pro něho čas znamená ale natolik liberální ta záležitost zase není. Jak se dalo očekávat, potměšilost času učarovala nejen vědcům, ale i autorům vědecko-fantastické literatury. Někteří z nich většinou na vědeckém pozadí ukazují ve vymyšlených příbězích, že s časem by všechno mohlo být ještě horší, než jsme se dosud obávali. Ale stejně tak se může projevovat klidně i prostě, bez sebemenšího rizika nebezpečí. Několik obzvlášť výmluvných příkladů nám může předvést hlavní problémy a naznačit bizarní aspekty při zacházení s časem. Frederick William Brown, žijící v letech 1906 až 1972, nesporný mistr nejkratších možných příběhů s výbušným efektem, Líčí v povíce pokus z roku 1954 záludnosti, které by v sobě mohl skrývat malý model stroje na čas. Jeden univerzitní profesor představil kolegům takový přístroj, který vzdáleně připomínal váhu na dopisy. Položil mosaznou kostku na misku v jeho horní části a vysvětlil přítomným, že předmět bude na pět minut odeslán do budoucnosti. Kostka zmizela a skutečně se za pět minut zase objevila. Pak profesor přistoupil k opačnému experimentu a kostka měla být dopravena do minulosti. To představovalo poněkud složitější proceduru. Nejdřív se totiž musela kostka objevit, aby mohla být o pět minut později poslána naspět. Kostka se skutečně objevila. Uplynulo pět minut. Když ji profesor chtěl položit na misku, aby se vrátila do minulosti, zeptal se o kolega, zda by pokusný předmět zmizel i v případě, že by neležel na misce, nebo jestli by došlo k paradoxu. Vynálezce byl dotazem fascinován. V požadovaný okamžik kostku na misku neumístil. Ta skutečně nezmizela, ale celé zbývající univerzum ano. Tento paradox se dá předvést i méně záhadným způsobem. Zúčastněným lidem může dokonce zůstat zcela utajený. V díle Williama Tena, pseudonym Přilipa kláse, Brooklyn projekt z roku 1948, pokládají věci nebezpečí změny přítomnosti v důsledku cesty časem za prakticky nulové. Tedy při nejmenším jedna skupina vědců, která na příslušném projektu pracuje. Stroj času s názvem Chronar má být vyslán do 4 miliardy let vzdálené minulosti, aby o této době získal informace. Kivadlovými posuny se pak má pomocí časového dvojčete pomalu přemístěvat směrem k přítomnosti a sledovat vývoj až zhruba do období před 15 tisíci lety. Přitom se bude vznášet v bezpečné výšce nad zemí. Experiment byl nazván Operace Periskop, protože vlastně mělo jít o nepřímý pohled do minulosti připomínající vysunutí periskopu. Probíhal v přítomnosti novinářů, kteří mohli na velkoplošné obrazovce sledovat sběr dat. Podle mínění předních vědců a úředních míst, jež chtěla v schronaru vyvinout zázračnou zbraň, se nemohlo vůbec nic stát, Neboť k žádnému zásahu v Něstroje přece nedojde. Operace začala. Za prvé. Chronar se vznáší před čtyřmi miliardami let v mraku nad hnoucí protoplanetou. Stlačuje vzduch, tím vzniká déšť. Za druhé. Chronar se nachází před dvěmi miliardami let nad Zemí. Byčují ho plynové víry. Sráží se s ním několik komplexních molekul a ztrácejí přitom svou základní strukturu. Za třetí, chronar přistává před miliardou let na Zemi a ničí přitom trojlaločného raka. A tak to pokračuje dále. Bylo provedeno devatenáct kivadlových pohybů v čase. Mezi jednotlivými fázemi bylo stále méně slyšet hlasy těch, kteří se předtím obávali možných dopadů na přítomnost. Nakonec dospěl pokus do závěrečné fáze. Vedoucí tiskového oddělení triumfoval. Nezměnili jsme se a sundal ze sebe patnáct purpurových čidel. Mohlo to ovšem proběhnout i přesně naopak. Mohamedovi vrazy ze stejnojmeného příběhu Alfreda Besterse žijícímu v letech 1913 až 1987 chtějí dosáhnout změny tím, že ve své zaslepenosti usmrtí významnou historickou osobnost Mohameda. Avšak nic se nestane. Přítomnost zůstává stejná jako předtím. Časoví atentátníci odhodí veškeré ohledy a vyvražďují jednu historickou osobnost za druhou, Jenom aby se splnilo jejich zarputilé přání něco změnit. Ať už to bude cokoliv. Nadarmo. Stroskotávají na chrononu Davida Finkelsteina. Tato teorie má své místo v teoretické fyzice. Pokračování příště.